rektor Vysoké politické školy Ústředního výboru komunistické strany Československa Václav Kvěš pozdravil absolventy, jejich rodiče a známé v posledním dnu školního roku. Téměř 70 absolventů a žáků dálkového a externího studia pak převzalo diplomy kandidátů věd a doktorů sociálních a politických věd. Vysoká politická škola UVKSČ vychovává stranické pracovníky, kteří budou stát v přední linii boje za dosažení komunismu. Více než 400 absolventů učňovských, středních a vysokých škol se setkalo na Pražském hradě s nejvyššími představiteli strany a vlády. Takové ukončení školního roku se stalo už pěknou tradicí a zástupci studující mládeže mohou při něm soudružsky a přátelsky pohovořit o svých plánech i problémech, třeba se soudruhy Husákem a Indrou. V rozhovorech se probíraly nejrůznější otázky o situaci mladých učitelů, o stavbách mládeže, o koedukačním vyučování, o evropské bezpečnosti, o jednání s Německou spolkovou republikou, o životní úrovni. Samo sebou nechyběly ani osobní historky a starosti, a nemálo slov se věnovalo také školním záležitostem a národohospodářským problémům. Neformální beseda ukázala, že naše mládež nežije odtažitě od denní skutečnosti, ale že zná problémy výstavby socialistické společnosti a má zájem zúčastnit se na jejich řešení. Zasedací síni Národního výboru hlavního města Prahy se sešli poslanci federálního shromáždění ke společné schůzi obou sněmoven. Zasedání zahájil Alois Indra, předseda federálního shromáždění. Poslanci na dvoudenní schůzi projednali a schválili mimo jiné hlavně státní závěrečný účet Československé federace, současný stav socialistické zákonnosti a zvolili další soudce nejvyššího soudu a vojenské soudce z povolání. V Praze se sešlo na tisíc odborníků z celého světa, aby na Mezinárodním kongresu očištění měst a odstraňování odpadků pojednali o tomto celosvětovém svízelném problému. Referáty i diskuse ujasnily současný stav i názory na další vývoj a řešení této problematiky. Součástí kongresu byla v parku Julia Fučíka výstava čistících mechanismů, které se zúčastnilo 75 firem ze 14 zemí. Škoda, že se naše podniky v tomto oboru nemohly pochlubit větším počtem exponátů. Výstava návštěvníkům ukázala techniku, která se v současné době používá pro udržování čistoty měst. Problém se špínou a odpadky je všude stále ožehavější a řešení je možno dosáhnout opravdu jen širokou mezinárodní spoluprací. Pracovníci Pramene na Budějovické třídě v Praze přišli v období před odjezdem občanů na dovolenou s dobrým nápadem. Uspořádali výstavku a veřejnou ochutnávku potravin a nápojů vhodných pro horké letní dny. Tentokrát se ochutnávají sýry a ovocné nápoje, ale sortiment zboží se na výstavce denně mění, aby každý před odjezdem na dovolenou měl možnost výběru nejvhodnějších potravin.
Po Varšavě si zřídili bleší trh i v Krakově. Je to totiž vhodná příležitost zbavit se v domácnosti nepotřebných věcí a ještě za ně dostat peníze. Lze tady také nepotřebnou věc výhodně vyměnit za jinou, ještě nepotřebnější. Takový hmoždíř, nebo tenhle kafemlejnek, nebyla by to nádherná trofej pro vaši chalupu? Výzdárně Pražského hradu je výstava českého umění 19. století. Z exponátů jsme vybrali Myslbekova oldenburského hřebce Ardo, krajinu s procesím malíře Kosárka, starožitníka Kvída Mánesa, sousoší Záboje a Slavoje od Myslbeka, Machkův obraz Oldřich a Božena, krajinu v bouři od Antonína Mánesa, Myslbekova Purkyněho a Jana Žižku, Alšův husitský tábor, Mistra Jana Husa před koncilem Kostnickým od Brožíka, Alšův obraz Setkání Jiřího z Poděbrad s Matyášem Korvínem, a U hrobu Božího bojovníka od téhož autora. Kosárkova zimní krajina. Na baletním festivalu v Lodži měl velký úspěch anglický soubor Rembrandt, především moderním pohybovým výrazem a nekonvenčním hudebním doprovodem. Tribuny ostravského stadionu nadšeně povzbuzovali naše fotbalisty do 23 let ve finálovém zápase se Sovětským svazem o titul mistrů Evropy. Hra byla rychlá, bojovná a oboustranně slušná. Našim se dařilo a už v 10. minutě vedli 1-0 brankou Gajduškovou. Sovětští útočníci se snažili vyrovnat, ale naše obrana byla vždy na místě. Pěkné kombinaci celého útoku vstřelil Herda v 11. minutě druhou branku. Do poločasu vedlo naše mužstvo 2-0. O přestávce přišla na bazalský stadion prudká bouřka s deštěm, který trval až do konce zápasu. Tempo hry však nepovolilo a naši zvýšili náskok na 3-0. Konečný výsledek 3-1 znamenal převzetí poháru mistrů Evropy hráčů do 23 let s rukou pana Wiederkehra, předsedy UEFA, a opravdovou radost ze zaslouženého sportovního úspěchu.